Ahoj, Pájo. Pověz nám něco do kamery, jak se máš. Máš se dobře? Jo, dobře. Dělej před nás, když to je můj kluk. Počkej, já na to šněsím taky, když to je můj kluk. Jo, tak jo, tak počkej. No, dobrý. Já. Anto. Ahoj. Ahoj. Takže to je Hanky Kluknové, jo? Takže vidíte, jo? Vidíte, jo? Pája. Vidíte, jak je Hanka s ním šťastná, jo? Pájo, co, jak se takhle máš? Dobře. Dobře, jo. Jo. Dobře, tak. Běž za ním. Počkej, Pájo, my bychom šli s tebou. A nemůžeme jít s námi dělat s tebou? Proč se bys nás nepozval, no? Ty nás nepozval, jo?